Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí trojice příkladů pod sebou. Trojice příkladů. Takže tato trojice. 4 plus 7, 14 plus 7, 24 plus 7. Všechno je to na sčítání. A ještě, když se na to dívám, tak všude vidím 4 plus 7. 4 plus 7. Takže ten horní příklad mě totiž může pomoci v těch následujících dvou. 4 plus 7 rovná se 11. 14 plus 7 rovná se 21. 24 plus 7 rovná se 31. Tak, bezvadný, tak to bychom pochopili, jak spolu souvisejí ty trojice příkladů. A nyní bychom to mohli udělat trošku těžší. Zkuste počítat ten sloupeček od spodu. Pokud nebudete i hned vědět výsledek, zkuste si pomoci tím horním příkladem. Tak to zkusíme. 25 plus 8 rovná se 33. Výborně. 15 plus 8 rovná se, teď to půjde rychleji, 23. A u obou příkladů, vám pomohl příklad 5 plus 8 rovná se 13. Tak, kdo není tak dobrý počtář, tak to veme od zhora dolů a kdo si víc troufá, tak to může vzít od spoda nahoru. Tak se do toho dejte.